On je to nějaký pán? Dobrý den, mí noví žáci. Já jsem váš nový třídní učitel Herr Klein. Dneska tu máme první den ve škole a to znamená, že se všichni představíme. Já jsem učitelem už 22 let a žiju v Kehlu. Teď se představí. Kluk v první lavici s hnědýma vlasama. Dobrý den, já jsem Péťa, je mi 8 let a hraju rád fotbal. Výborně, teď holčička vedle nějho. Ahoj, já jsem Kačenka a ráda cvičím. Výborně, holčička druhá v druhé lavici. Já jsem Anetka a tak ráda cvičím. A co ráda cvičíš? Gymnastiku. Výborně. Poslední se představí náš kluk v zeleném tričku. Dobrý den, já jsem Honzíček a je mi devět let už a rád hraju hokej. A v první lavici mám brášku Péťu. Jo, takže vy jste bráškové. No, to bude paráda v novém roce. Dobře, takže všichni jsme se představili. A teď si můžeme dát desetiminutovou přestávku na svačinu. Jupí, jupí, jupí. Rozchod. Mížáci, máme konec přestávky. Odložte svačiny a řekneme si ještě pár nových věcí. Takže, rozdal jsem vám na lavici všem jednu knížku. V té knížce máte domácí úkoly pro maminku, co vám musí koupit. V tomto roce se budeme učit. Matematiku, přírodovědu, Němčinu a jako naposled češtinu. Každý den přijdete do školy a napíšete na tabuli dnešní datum. Vždy, když budeme odcházet ze třídy a půjdete domů, smažete tabuli, aby byla čistá na příští den. Ano, žáci? Ano. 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 Výborně. Takže, si zbalte svý knížky a můžeme jít domů, hrát si a hrát si. Čus, čus. Čus.